Tvoje Radka má dvojnásobný level, co já. Moje máma má větší level, jak já v LOLku. To je konec. To je konec. Já jsem dvojnásobný mistr České republiky a moje máma, která vybustila 7 účtů, vole, tak má větší level, jak já. Co to je? Co to? Ty vole, za 2 roky ta hra se bude hrát za mě. Tady kliknu, vole, na nějaký kolečko autoplay a ono to poběží samo. Děli, ale musíme komunikovat. Jo. Tak já nevím, co mám říkat. Together. No, jo, no přesně, že jsi to naučil. Nemusíš nic říkat, stačí, když budeš křičet, to je sranda. Dobře. Když tam budou střechy. Jak nechceš mluvit? Hele, je tady, mami, Tero. Fuje to. Je. Nechci. Zabíjej, mami. Zabíjej. Ale plešni se. Jo, to je tak, přesně, to je ono, to je ono. Ne! A pěkně mi to nechala, dobrá práce, mamko. No jo, vidíš to, ani ti ho neukradla. Deni, a Terry, a to takhle draka. Takhle, prdeli. Mě podpálil, no jasně, dá se pick night. Ale to je... Není. Tak. Nope. Aha. Ale tak do prdele. Co? Třetí opička. Ne. Pavle, ti to ne. Bacha. Ježíš, ono tak vyšlo. Já tam jdu. Posraný Jax. Já jdu. Kurva. Babi, nemusíš tam chodit. Nebo Ježíš, to je debil. Pane bože, to je debil! Mamko, pofarmi to pod tou turetou. Ten jasu je unranked. Ježiši. Mamko, zabol! Ježišmar. Koláč, pojď! Ne, ty nemáš... Jo, nedám do prdele! Ježišmarja. Co třeba Valorant s rodinou? Že to Pavel neumí. Vidíte, jak CSko. Ne. Ty jako hraješ CSko, jo? Cresko. A jo, nemusíš hrát CSko, abys uměla CSko. Babi, ty nemáš ani ducnutí, ale. Nemám. Oči, já tam půjdu. A já to nemůžu ten týdnu, když se nehře. A tak nepůjdu, babi, zdáme. Mami, pojď. So good and tasty. Já bych to taky umřela. Ne, jak ti tvoje ducnutí. No, to musíš chvíli počkat. Já už jsem drcela na botu. Aha. Máme v boti, zabijeme to. To. No jí, tam na botu máš. Tam pojď. Ty vole, to furt něco healovalo. No jako hodně lidí ji přirovnává k Pavlovi, Terezu. Cože co? Co, tak to bych nechtěla. To ne, jakože se bylo... spíká u toho takhle. Jak... Co? Ty jako no, nechceš tak... být jak tvůj strýček, nebo? Ne. Co? A kdo? Teď my nemáme to. No babička. A tak to. A ten tam. Ne, aha. No ale dneska je support. No babička není support. Ale babička, Pavle. Ale babička umírá kvůli Pavlovi. Mamko, ty tam halo! Co děláte? No hurá. Dobrá práce, mamko. Dobrá práce, mamko. Pěkně si to ducla, děkuju moc. Dobrý, já nejdu za ním už. Tak jo, mamka má ducnutí, tak jeden. No, tak no. A kde jsou zase? Tady jsou! Dobrý, tak kde mám jeden? Tak je tam jeden. Oni přijdou. No, jenže to oni tak bejtí, jo, no jeden není. Moje vejco! Je tam Caitlyn, ještě tady. Draka. Ano. Kam jde, já jsem to ducno ti prošustrovala. Soluje to tady. Mamko. Mamko, svaj. Já jsem chytla tady. Ježiši. Ježiš, oni to vzali. No teda. Zabijte za to. Vůbec nechápu pointu toho, proč vlastně dávat lidem možnost si dávat vlastní obrázek jako profilovku LOL. Když vyložený ty obrázky můžeš prodávat jako mikrotransakce. Jdu ze zadu, jsou tam jenom dva, prosím, tak, prosím spolupracujte. Ale já jsem ve stunu. Mamka nemá učko, ale spolupracujeme. Nice, a teď toho barona, děvčata, jedem. baron.
Už tuší, ale nemají full smite. Mamko, smitní to správně, prosím tě. No jde tak za tohle, jde za trochu, držte. Chcete to? Jajaj! Mám to, ale jsem mrtvá. Dobrý, já ještě jen pochcípám. Mamko, ty jsi to tak možná smite. Dobře, to dopadlo. Já jsem máme to smitla moc brzo, víš, tak jsem to, hodně to jedno, brala. Máme to, to se vyplatilo. Ježiši. Aha. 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 OK, no. Já potřebuju quick sesh. Už má barona jenom Tarkan, to je smutný. To je jedno, dokud je jeden aspoň, tak je to v pohodě. Rychle běžte na to Ocean Drakea, jo? Všichni tam buďte. Všichni tam ano. Buďte, dejte mi tam barbu a tam naportím, ano, jo? Ruskas, ano. Všichni ke drakovi. Tereško, co děláš? Ty sleduj toho Naruta. Pohyb. Pohyb, pohyb, pohyb. A kde seš ty? Portím tam. Okay. Tere, skonavkuj! Hrajem! Ty píčo! Ale pavle, tady jsou nic. Pardon, já myslím, že když to řeknu jakoby pozitivně, tak to bude dobrý, no. Vy ti to, ten pike už jde? Už jde? Jo, jo. Mám furt dál? Jo, běž dál. On půjde přeze mě. Sorry. Jo, Ajax. Oh, ty jajdle. To. Hele, ani v tom. To nechytnem. Dedy, zastavíš to ani vy. Pušuj. Jo. Teda Tereska. Já tam jdu za něj, takže. Abo. Hezky, Yasuo. Ej. To kasím. Dobrý. Kde je? Flashnul přes zeď. Dobrý, tak jdu pryč. Je ono tady. Zdrej. Já zdrám, já nemám ani ty koule, zastavila. Už jsem na stejný obrazovce, zdrej dál. Ne! Nechceš se odčukovat, ty vole! Pane bože, jede vám zamrzát. Ale Pavel tam má celkem po srandě, jakoby. Já tam jdu. Ale... Pavle, jsi borec! Jo, to no. Jsem já! To mi tady zazdíli. Počkej, já se vytáhnu a pak jdu cnit. Jdu si ho! Jdu Jo! No ale já... Vy mi to zrušili! Aha. No to nevím, jestli bylo dobrý. Kytičky, ne! A on to pobije. No to... Dobrý, já tam ale nemůžu, jako. Teď to bude moc. Tam ne. Ježíš, ta tureta, ty vole. Dobrý, já se omlouvám, ale... Ne, to nevadí. A tu vařu, dobrý, jedem. Tak jen jete, teda už portím. Oni půjdou, fuck. Je na mě vidět. Já nemám odbír za 9. Ale oni jdou po mně, abych stupla. No. Dobrý, máme draka a 3 vodník. 4. No hezky. Jo, to aha. Bylo pěkný. No. Aha, palmy. Jsem to prdila. Hele, co to ani je tady? Pardon, ale... No tak to snad ne. Ty vole. No to je takový slušný ten. Ten Yasuo je taková, tak strašně dobře scaluje, ty vole. No jo. Chyťte toho Yasua. To je debil. Teda pardon, nechci být toxic, ale to je debil. Jdeme toho Barona, ale neupušuje nám to ten Jax. Hele, já to defnu, tam... jo? Běžte Barona, já to defnu. Jo, přesně tak, pojďte. Okej. Okay. Když chcípnem, tak... Jako neměli byste, jste 4-3. Jste 4-3 a ten Jax by tam neměl být schopnej doběhnout. Nice, no. Dobrý. A teď se vraťte a budem defovat. Cheat. To je dobrý, to se mi taky stává. Nemáme ducnutí. Ajeje. No, co to jako je? Aha, za náma, okay. Jozef, za vama.
Já mám běháčko, zabijte ho. Aha. No, vidíte to. No, jdem je ukončit. Jdem je ukončit. Já jsem v tom fightu nic neudělal. By the way. Toto vše bylo, to bylo celý Radka prostě. No vidíš, jak to dá. OK, no dobře. Vidíš ten damage? Ty vado. Jo, ty jsi mu dala kolektor. No je, hele, je to segra, ne? Počkat, to vadí, že jí říkám Radka, nebo co? Ne, jakože ruce po tobě jako dobrá asi nastala. Jo, takhle, aha, to je pravda. No, si drdio, tak to jsem nečekala ani. Jenom si s tím začala trošku pozdě, no. Jo, dobře si představit, kdybych to hrála třeba od pěti jak ty? Kdybych no, byla? No, to Lucius. Bys byla prodigy. To bys byla prodigy. No. Jenže bohužel si svoje mladá léta strávila tím, že se smála mě, že sedím u počítače, no. Ano.